Tak jo, je to tady další díl vaší mojí oblíbené série Dog to Titanic. No a my v poslední době děláme brutální progres. Hýbeme se fakt skvěle, co se týká našeho RAPčka a našeho inventáře. Teď aktuálně tady v inventáři máme 8 huge petů, z toho 2 v goldnu. Máme tady spoustu exkluzivek, kterým vzrostl brutální RAP kvůli novýmu exkluziv vajíčku. Máme tady ještě nějaký takový itemy, které jsou tak nějak k ničemu, jenom jsme někde vzali, co se týká třeba pod RAPčkem a tak. Na to moc profit neuděláme. Máme tady 15 hype vajíček, jeden mystery ticket, 4 exkluziv daycary, na kterých se teda prodělal balík, a to stejný na diamond plant seedech, enchanty žádný, nějaký rudou hoverboardy, nějaký vajíčka a jeden Christmas stánek. No a dneska je potřeba udělat nějaký zajímavý profity a najít něco, na čem bychom mohli vydělat fakt raketu, ať se zase tomu Titanicovi trošku přiblížíme. Nemám dneska žádný úplně ultimátní cíl, žádnou tak co dělat, aby jsme udělali profit. Každopádně prostě budeme skákat po plazách, budeme se snažit tradovat, budeme se snažit obchodovat. Docela dost dobře se v poslední době obchodují tady ty Master XP poušny, takže kdybychom je třeba našli pod repem, tak bychom je taky mohli vzít. Klidně si tady rovnou můžeme vyhledat. Co se taky dobře obchoduje, tak jsou ty klasiky na otevírání, large gifty, malý gifty, piňaty, mini čestky a tady ty věci. Takže ty, když uvidíme za rep nebo pod repem, můžeme vzít. Ale nemám žádný cíl, kdybychom našli nějakou exkluzivku třeba v aukci za nějakou malou cenu, nebo právě něco, co bychom mohli pak přeprodat, tak to prostě vezmeme a uvidíme, co se bude dneska dít. Mám chuť tradovat, mám chuť obchodovat, mám chuť přeprodávat, tak uvidíme, jestli dokážeme na plazách najít nějaký profit. Za mě taková jedna rada je, netradujte, nenuďte se do toho, pokud prostě na té plaze nejsou dobrý oferky a nevidíte tady nic, na čem byste mohli profitovat, tak to prostě nedělejte. Radši počkejte na druhý den, běžte farmit, běžte avkovat a prostě vyděláte zase někdy jindy, jo, nemusíte prostě úplně na sílu, když máte tu chuť na to tradování, hned jí tradovat. Myslím si, že to často nedopadá právě moc dobře, takže za mě to není úplně dobrý se do toho nutit. Každopádně viděl jsem tady, že máme velký gifty za 12, to si myslím, že není špatná cena, takže ty můžeme vzít, ale jinak vidíte, že tady na té plaze nikde nic, na čem bychom mohli udělat profit, takže úplně v klídečku, nebojím se toho, skočíme do proplazy a já se vám ozvu, až uvidíme něco zajímavého, nebo až se mi povede nějaký zajímavý trade. Tady vidím mastery poušny 3 za 1,75. Myslím si, že na nich dokážu udělat profit, ale bude potřeba být trošku trpělivý, takže tady klidně můžu hodit do stánku. Myslím si, že za 2 mega jsou úplně reální, že je prodáme, takže 2 mega házíme, rovnou tady hodíme tady ty large gift bagy, nepospícháme na prodej. Čím víc pospícháte, tím nižší musíte dát cenu, ale my nepospícháme, takže dávám tady 14. A jinak tady na té plaze teda nevidím nic extra profitem, ale půjdeme hledat dál a zase se vám ozvu, až uvidíme něco, na čem bychom mohli profitnout. No a to by mohly být tady ty spinny wheel tikety. To bychom je takhle trošku nakoupili a prodali za 6. To by možná šlo, ne? Já si myslím, že by to šlo určitě, že na tom profit uděláme. Že sem hodíme takhle za 6. Koupili jsme za 5,5. Takže myslím si, že tam bude profit úplně nádherný. Ještě mi lákají možná ty rainbow česky, že bychom prodali za 800 kus. Ale tam si myslím, že by nám to trvalo o hodně díl to prodat, než u těch spinny wheel tiketů. Takže ještě poskáčeme někam dál, kde by jsme mohli něco koupit s profitem. Trošku mě mrzí, že jsem tady v té sérii na rozdíl od mýho main nenakoupil summer gifty, protože na summer giftech se udělal pořádný, ale pořádný profit, takže to mě trošičku mrzí, ale to se nedá nic dělat. My skáčeme další plazu a zase se vám ozvu, až bude nějaký zajímavý profit. No tak tady to vidím jasně, mini čestky bereme úplně všechny, to je krásná cena. Malý gifty taky bereme úplně všechny, to je úplně nádherná cena a jinak tady nic nevidím. Tady vidím pořád hype vajíčka, který za mě se vyplatí kupovat maximálně po updateu a ty exkluzivky už jsou teda úplně přemrštěný. Tady vidím Whale Sharka za 75, bohužel už u sebe nemáme 75, ale tady vidím nějaký zajímavý profit, no tak tady to je nejlepší stánek. Tohle je legit nejlepší stánek na profit. To je úplně nádhera. To musíme tady vzít, úplně všechno, co tady je, tak musíme vzít. To je fantazie. No tak to byl nejlepší stánek. Škoda, že už nemám gemy. Ty kráso, no tak tady mít víc, tak
tady uděláme takovej neskutečný profit. No, tak ty krásy, občas se povede, že najdete takhle stárek, kde třeba týpek pospíchá na džemy a chce na tom udělat profit, ale ty krásy, tak tady jsme udělali teda úplně brutus. Rovnou se můžeme hodit tohle za 14, rovnou se můžeme hodit čestky klidně za 50. Tady další už nic nemáme, takže musíme to spojit, ať máme co prodávat, takže tady hodíme za 14 a tady hodíme pravděpodobně teďkon asi ty spinny wheel tikety, na ty bych trošku víc pospíchal, takže ty dáme tady za 6, diamond plant seedy, ty asi možná můžeme vyhodit, ty stejně nikdo nekoupí za 21k, rovnou sem hodíme seedbagy, ty bych prodal za 5,5 a můžeme možná vyhodit i exkluziv daycare slot vouchery a hodíme sem 5000 giftbagů za 4,55k, no a já jdu prodávat a ozvu se vám s profitem, doufám. Tak jo, máme prodáno a máme prodáno s decentním profitem, ještě nám tady zůstaly nějaký giftbagy plus nějaký spinny wheel tikety, giftbagy se nám zabugovaly, to mě hrozně štve tady ten bug, když dáte něco do stánku ve víc počtech, takže se vám to prodá jenom po pár kusech a pak to zmizí ze stánku, takže profit máme docela dobrý, ale upřímně očekával jsem trošku větší s tím, jak byl ten stánek levnej. Tady už asi žádný další věci neprodáme, každopádně vidím tady za 1,4 Master XP poušny a to si myslím, že je mega dobrá cena, že minimálně za rep půjdou, takže tady nakoupíme a prodáme za 1 klidně 8 milionů. Ty masterky prostě lidi jsou líní dělat a pak právě pomocí těch mastery poušnů si to urychlujou. Každopádně bych teď potřeboval nějaký lepší investice a nějaký pořádný, ale pořádný profity, což se mi moc nedaří poslední dobou dělat, ale tady si myslím, že ty large giftbagy bychom taky mohli dobře přeprodat. Každopádně já bych teď zase potřeboval prodat asi pravděpodobně huge pety a zkusit za ty gemy nakoupit něco, na čem bychom mohli udělat velký profit, protože když se tady budu plácat takhle po pár milionech, po pár desítkách tisíc a nebudu dělat velký trady a nebudu prodávat věci s velkým profitem, tak asi nikdy na to titanika nenašetřím, i když RAPčko teda pořád roste, ale s tím roste i cena těch titaniků, takže my musíme dělat prostě větší nákupy, větší profity, větší trady, možná i trošičku víc riskovat, třeba prostě nakoupit po updateu víc hype vajíček a ty hype vajíčka přeprodat za 2, za 3 dny o 100, o 200 tisíc víc, ale nakoupit je prostě ve velkém počtu, nakoupit je za 300 milionů a udělat na to třeba 100 milionů profit, protože takhle když děláme profit 5, 10 milionů, tak k tomu titanikovi mi přijde, že se zas úplně tolik neblížíme jako v Pet Simulatoru X. Jasný, je to víc safe taková varianta a vy když koukáte na tu sérii a opakujete to, co dělám já, tak se tak k tomu titanikovi dostanete, ale já u toho mám ještě spoustu jiných účtů, ještě u toho samozřejmě dělám videjka, stříhám, streamu a další věci, takže na to tradování a na tady ten účet tolik času nemám, takže možná teďkon v dalších dílech budu trošičku víc riskovat. Každopádně v tady tom díle ještě zůstaneme v takový trošičku safe investiční strategii, což třeba tady Overload Charm za 9 si myslím, že úplně bohatě splňuje. Prostě koupíte za 9, prodáte za repku. Nemyslím si, že by na tom byl nějaký velký problém, takhle hodíte. Samozřejmě občas se to třeba nechce prodávat, takže musíte být trpěliví, musíte s tím počkat s tím prodejem, ale za repku si myslím, že úplně v pohodě za 9,8 prodám. S tím, že ty stánky si teď berou taky procenta, tak podle mě je trošičku lepší víc tradovat, než právě takhle nakupovat a prodávat ze stánku, ale to tradování mi přijde, že za stolik úplně mi nejde poslední dobou, takže spíš se soustředím na ty stánky a myslím si, že i tady ty piňaty by mohly být profitový. S tím, jak roste cena large giftbagu a giftbagu, tak si myslím, že piňaty za 58k v pohodě prodám. Máme ještě jeden slot, máme tady něco na prodej. No, mohli bychom dokoupit ty large giftbagy, ať jich neprodáváme takhle málo, takže large giftbagy teďkom prodávám za 14, což jako je fakt velká cena. Nechápu, že to furt někdo kupuje, ale pořád se to kupuje. Takže large giftbagy, tady máme další piňaty, ty bychom mohli pokoupit za 12 large giftbagy a ty piňaty bychom taky měli vzít. Ty piňaty si myslím, že jsou za dobrou cenu 49k. Myslím si, že za těch 58 jsem schopný prodat. Bude to trvat, ale trpělivost růže přináší, takže za 58 házíme piňaty. Charmstony taky docela stouply na ceně, ale to je podle mě tím, že lidi dodělají masterky a tím, že dodělají masterky, tak jim prostě padá víc a víc věcí. No ale my tady masterku nemáme, takže my to musíme jenom přeprodávat a máme tady něco, na čem bychom mohli udělat profit. Na ty exkluzivky se furt koukám, jestli jsou na 90% nebo jestli jsou 80%.
85, ale tady na té plaze si myslím, že už nic moc nebude, takže skočíme ještě nějaký teleport a jdeme utratit 33 mega za něco, na čem bychom mohli udělat profit. A teď mě napadla jedna věc, a to jsou tady ty seedbagy, které se moc neprodávají, ale když je najdete a najdete ve velkým počtu, tak se dají dobře přeprodat a i možná na otevíračku by se na nich dal udělat docela dost dobrý profit, ale zrovna teď nikdo neprodává, takže zkusíme mini čestky a uvidíme se, až uděláme nějaký nákup. Jediný, co se mi podařilo najít tady na plazách, tak jsou large gift bagy a gift bagy. Na těch gift bagách moc profit neudělám, takže ty už kupovat nebudu, těch máme dost, ale large gift bagy do těch 13k teďkon kupuju. Tady máme teda charmstony, které už se prodávají za 29k, já si pamatuju cenu i pod 20k, takže klidně, kdybychom našli nějaký levný charmstony ve velkém množství, tak bychom je mohli skoupit a pak trpělivě právě prodávat za to RAPčko, ale to by fakt muselo být velký množství a třeba do 27k, aby jsme na tom ten profit mohli udělat stejný, jako třeba právě děláme na large gift baga, který prodáváme klidně o 2k dražší za jeden jediný kus. Takže tady třeba máme za 35k, to se vůbec nevyplatí. Některé ty plazy jsou takový, že už jenom když se tam napojíte, tak víte, že na nich pravděpodobně profit neuděláte. Za prvý třeba tady nejsou skoro žádný hráči a za druhý si myslím, no kecal jsem, tohle je profit. Tohle je profit, jsem myslel, že už tady nic nebude, ale tohle si myslím, že je krásný, nádherný profit. I ty rainbow čestky si myslím, že prodáme určitě nad RAPčkem. No a teď nás čeká teda port na poslední plazu dnešního dílu a zkusíme tam ještě najít něco s profitem a pokud nenajdeme, tak jenom setapneme stánek a pak už to bude chtít jenom trpělivost a trpělivost, ale já věřím, že ještě nějaký profítek seženeme. Vždycky se podle mě vyplatí, když takhle nakupujete, utratit co nejvíc džemu a pak co nejvíc narvat ten stánek, protože čím víc věcí máte ve stánku, tak tím je větší pravděpodobnost, že ten váš stánek někoho zaujme a že z toho stánku právě někdo něco koupí, takže čím víc věcí, tím podle mě lépe a hlavně když hledáte plazu, kde budete prodávat, tak je potřeba, aby na té plaze bylo hodně lidí, protože často, když se někdo portne na takovouhle plazu a vidí, že ty lidi tady nejsou, tak rovnou to odportí a jde na jinou plazu, takže je potřeba, než budete avkovat, než půjdete třeba přes noc spát, najít plazu, na který budete mít hodně hráčů a bude velká pravděpodobnost, že ta plaza zůstane aktivní až do rána, protože často se stává, že se připojíte na plazu a na té plaze jsou sice lidi, ale vidíte, že tam někdo stojí u toho východu a pak právě do rána je ta plaza prázdná, je to trošku o štěstí, ale je dobrý najít si vždycky aktivní plazu. Aktivní plazu máme, stánek nastavený, příště musíme koupit ještě nějaký bot slot vouchery, jsou za pár gemů a vejde se nám pak do toho stánku daleko víc věcí, tím pádem zase víc věcí, které si hráči můžou nabídnout a na kterých můžeme udělat profit. Každopádně pro dnešní díl by tohle to bylo všecko, vy nezapojte za náma dorazit na kik.com/varmylp, kde tradu na mým dalším accountu a taky tam můžete za sledování získat věci zadarmo. Objednejte merch, mrkněte do popisku, kde najdete všechny potřebné odkazy a samozřejmě mrkněte na ostatní videjka, palec nahoru, že máte, odběr, zvoneček taky a já se na vás budu těšit příště. Čau, čau!